Tady Jilka a vítám vás u nového videjka a dneska jsem tady společně s Tomem. Tome, pozdrav do videjka. Ahoj lidi. Jo a dneska bych vám ukázal, teda zatancovali bych jen já vám na písničku Despacito od Kovyho. Jestli nevíte, je to parodie, ale je to malinko i lepší než to anglický. A nechtěl jsem točit Minecraft, aby se na tohle mohl podívat i ten Patrik a stejně bych nebyl, protože by to nebylo na tý velký televizi dole. Takže a lidi, jdeme na to. Jasný nějakej letní song. Co to je? Zas vypalovačka z roku 2000. Proč to hrajou pořád dokola? No, to mě taky zajímalo. Ten pesek ale není vůbec starý. Všechny ty latinské kytary. Tedy proto, že ti budou snít v hlavě. To ne, ty budeš to ty 3 měsíce poslouchat. S každou ta světa to bude hrát. A myslím, že tě to začne možná. Despacito, despacito, možná je to český, já mám si pivo, sní to jako kot, ale nesedí mi to. Despacito, s těma fána nastavit sedím burrito, Hitler, Mussolini, Stalin, taky tyto, chci zpívat španělsky, ale nejde mi to. Prosím už ne, když jsem to slyšel poprvé, říkal jsem si stačí. Teď už jsem to slyšel 100krát, prosím ne, už fakt nechci to. Už stačí to, prosím, hrají mé prázdniny, furt do kola pouští to. Přestal jsem chodit do klubu, na kubácích teď hrají to. Šel jsem si jen nakoupit, hraje to, ležím na pláži, hraje to, otevřu Facebook, hraje to, jdu po ulici, hraje to. God is holy, please do not go to hell. Believe in the Lord Jesus Christ and be saved. Despacito, neprosím, nevšude už je despacito. Co teď dělat mám, já už nevydržím to. Zacpávám si uši, ale furt slyším to. Despacito, všichni moji ženi pořád zpívají to. Prosím pomoc, asi rychle ukončím to. Co se do něj je, u srdce mě tlačí to. Jakou píseň na pohřeb? Já bych vybral... Lidi, aby to nebylo málo, tak zkusíme anglický despacito. A pro ty, kdo neví, tak despacito znamená pomaličku. No a zdravím po druhý do videa Káju, aby si mě taky všimla. Mirándote, tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya, ya me estoy gustando más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube. Quiero desvelar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca.
mucho pensándolo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto está mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me prueba de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero pa' montar. Pardon, lidi, zase, to nás napřed něco moc důležitýho zjíst. Kámo, nepustíme to Mimoňový Despacito? Hele, pokud to stihnem, tak jo. Pokud stihnem, tak třeba v dalším videu. La pieza, despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito, firma las paredes de tu laberinto, y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Vamos a hacerlo en una playa en Puerto Rico, hasta que las olas griten ay bendito, para que mi sello se quede contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, lo vamos pegando poquito a poquito. Esa es mi boca, tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, lo vamos pegando poquito a poquito. A protože jsme stihli, tak dáme Tomáškovu touhu Mimoňovský Despacito. A pokud to nestihneme, tak se omlouvám vážně lidi. Tak jdem třetí. 3, 2, 1, teď! It's a little slide. In my direction, so thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Ooh, you are my sunrise on my darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna take a moment. Ooh, yeah, yeah, yeah. Quiero ser un marido, soy el metal. Me voy acercando y voy a armar un plan. Solo por pensarlo se acelera el pulso. Yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van con más. Y sé que tomarlo sin ningún apuro. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero decirte a veces despacito. Firmo las paredes de tu laberinto, esto no es un cuerpo, yo me lo explico. Cuando tú me besas con esa destreza,
bonito, firma las paredes de tu laberinto, y hacer en tu cuerpo todo lo manuscrito. Do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming "Ay bendito." I can forever sing it so I can dig it. Baila, pasito, pasito, suave, suavecito. No vamos a quedar bonito. Quiero sentir en mi boca tu beso favorito. Pasito, pasito, suave, suavecito. No vamos a pegar bonito, bonito. Gatos fritos. Quiero oír este apellido. Despacito. Takže lidi, pokud tady dáte třeba, nebudu přehánět, tak přes 100 lajků, tak v dalším videu už konečně, já jsem vám slíbil, budou ty módy. Ale teď pustíme ještě nějakou písničku. No, Tomáš asi nečekal. Třeba hambáš nebo hambí kohoutě? Ne, já teď pustím tu, jak zpíval ve třídě Patrik. Čau, Patriku. Jo, a než to najdu, nebo to bude lepší si to tady radši napsat. Když nemůžeš. Jo, ale ne, nespívej to zatím. D, I, D. No jo, z té ruchu. Ne, G. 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 D. Já se nevíš, že to zkrátěná verze pro Despacito. G. D. I. Kdy. G. D. I. Kdy. Jo, už tady to mám. Tak super, dám si to rovnou, abych to tady měli příště. A čtvrtá písnička! Wow! Jo, a tady je tady náramek, dal mi ho kámoš. A tady naše oblíbená reklama! Nejpopulárnější cvičitel psů se vrací do Prahy. Ne, nejhorší reklamy prostě. Co to je? Takový hrozný prostě. Nemyslíte si, že já jsem se nějak lišil od svých kamarádů, když jsem byl tak mladý? No neposlouchejte, to je hrozný. Ty jako vy. Trvalo mi to 3 roky, než jsem vůbec... Ne, zatím jsem to pustil, ale zatím tam není ta písnička. Chavo, ale dobře jsem si všímal těch atletů, kteří u nás běhali přede mnou. Učil jsem se od nich a vidíte, dosáhl jsem nakonec lepší výsledku než oni sami. A že po mně zase přijde někdo lepší, to je jasné. Víte, je to zajímavé. Připadá mi to jako taková štafeta. Jsem ji převzal od těch, kteří běhali přede mnou, a zase ji předám tomu, který přijde po mně. Možná, že to bude právě někdo z vás. Nezvládáš dojít cíli, odpočíváš každou chvíli. Občas násli, cestu zkrátíš, sotva vyjdeš, hned se vrátíš. Když nemůžeš sehnout, zkus se nadechnout. Zvláštní pocit mít do noci sám, želáš, že vod teče dál, tak ho přece v sobě nech, než ti navždy dojde dech. Když nemůžeš, strašně tuhle písničku rád, ale já bych tady... Jo, radši než Despacito? Ne, já bych teď dal zase moji písničku, protože dvoje byly 3. Takže... Jaký? Ty jsi měl 3 Despacita, tak já budu mít 2 písničky. Ale já nech to Despacito. Tak jsem ho prostě dal, no. Co s tím naděláš?